vzhledem k tomu, že Irsko bude patřit k mužstvům, který se bude snažit skončit co nejvýš a případně si zajistit baráž, tak o to si myslím, že je to důležitější, ale hrajeme v domácím prostředí. Já pevně věřím, že nám fanoušci pomůžou k tomu, aby jsme to dotáhli k takovému výsledku, po kterým budeme moct říct, že jsme byli spokojeni. Moc se těšíme, jsme plní odhodlání a je to start, víme, jak to může být důležitý pro tu další fázi té kvalifikace, takže chceme do toho dát všechno a vyhrát. Dávají hodně góly ze vzduchu po centrech, po standardkách, musíme si na to dát pozor, připravovali jsme se na to a myslím, že určitě hrát fotbal umějí, ale my budeme chtít se jim vyrovnat v té bojovnosti, vyhrát souboje a potom využít naší kreativitu s balónem a hrát útočný fotbal. Je to první kvalifikační utkání. Já pevně věřím, že v mužstvu panuje dobrá nálada, aspoň to, co vidím, a že do toho zápasu půjdeme naplno. Je to houževnatý soupeř, no, to, co jim je vlastní osobní souboje a v podstatě nebezpečný ze vzduchu a musíme ohlídat i rychlej protiútok. Jsme rádi, že jsme začali výhrou, ale víme, že zítřejší utkání bude mnohem důležitější a velí nám začít dobře a získat 3 body. Samozřejmě jsme jim poblahopřáli, no a já věřím tomu, že půjdou s čistou hlavou do tohle zápasu, kromě Martina Frýdka, který bohužel je mimo hru. Tak samozřejmě velká radost, klukům jsme všichni moc gratulovali, je to super a já jako pokladník jsem musel zavést i novou položku do kasy, takže taky kluci to za něco budou mít a určitě rádi zaplatí.